Já jsem se před několika týdny probudila se silným pocitem, že potřebuji uspořádat pro úzký kruh žen v mé zlaté pracovně takové komorní setkání. A tahle myšlenka ve mně zrála a neopouštěla mě. A tak vás dnes zvu na setkání velmi úzkého kruhu žen do mého tvořivého, pracovního, nebo já mu říkám zázračného prostoru, do nádherného prostoru mé zlaté pracovny, odkud tvořím, kde vznikala velká část mých online programů, kde se potkávám s klienty, kde se potkávám s pracovním týmem, odkud k vám někdy vysílám. A tento prostor má velmi krásnou silnou vibraci, je navíc teď umocněný ještě i několika velkými krystaly. A protože trávím příští týden v Praze, tak jsem si říkala, že ve středu 7.12. uspořádám takové komorní setkání pro velmi úzkou skupinku žen. Zaměříme se společně na to, jak vás podpořit ve vašem životě. Jak vás podpořit v místě, kde se nacházíte právě teď, v krocích, které potřebujete jít, tak, abyste byli vedeni tím nejlepším možným způsobem. Aby vaše kroky byly v souladu s vaším určením. A tak se budeme dívat jednak na to, kde stojíte právě teď v životě, a současně, jaké kroky potřebujete jít, nebo jaká cesta se vám otevírá, abyste byli v souladu i se svým určením, se svým posláním, s tou hloubkou své vlastní životní cesty. Protože se potkáme v úzkém kruhu, tak budu mít prostor být přítomná tomu příběhu každé z vás. A zaměříme se na podporu radosti, hojnosti a lásky ve vašem životě a na takové hlubší propojení s tím, co je vaše esence, co je váš základ, pro co jste se narodili, co jsou vaše důležité životní kroky v tom celku vašeho bytí a současně i právě teď. A tím vás srdečně zvu do komorního prostoru mého magického pracovního světa příští týden v Praze na Královských Vinohradech 7.12.